Takže čau lidi, tady Erex, já vás jdeme do dalšího videjka a dneska jsem na Labi. Tentokrát tady nemám Mikyho, takže tady není nikdo, kdo by mi kazil úvody. Jsme tady chvilku, už jsme vytáhli prvního cejna, sice na 20 kouli, ale věřím, že se bílé ryby nějak zbavíme. A tentokrát jsem si vzal tady tuto úžasnou věc, klopák, měli byste mě slyšet líp, podstatně líp. A taky byste už nemuseli slyšet extrémní šum ve větru. A tahle výprava nebude nějak extra dlouhá, jsme tady na jednu noc. A cílem bude samozřejmě kapr, ideálně trošku lepší velikosti. No. Viděli jsme tady na hladině pěkný ryby, určitě 10 kg plus. Takže doufám, že nějakou takovou pěknou rybu vytáhnem. To bude pro úvod asi vše a využívejte videjko. Tak už tady máme odpoledne, zase nějakou dobu jsem nedělal vstup, nenatáčel jsem, ale to bylo tak nějak proto, že se víceméně nic nedělo, vytáhli jsme sice pár cejnů, ale krom toho bohužel zatím žádnýho kapra. Nicméně doufám, že se to teďka večer zlomí, už se všechno uklidnilo, vítr se ustálil, hladina ze včerejšího deště taky o něco klesla. Takže doufáme, že aktuální podmínky přispějou k tomu, aby se nějaká hezčí ryba vytáhla. A budeme se proto snažit udělat co nejvíc. No. Mně se tam aktuálně vání, myslím, na jednom prutě mám aktuálně kukutici, předtím jsem tam měl Red Queenu a na druhém je stále pirátek, toho nevyměňuju. Nicméně na večer, na noc tam pošlu 24 Red Queenu obalenou v pastě a vysušenýho pirátka, aby to tam reálně drželo, protože ta bílá ryba je tady poměrně velký problém a fakt hodně, ale hodně ožírej ty bojlízy. A buď to se přihlásím s rybou, nebo večer, to uvidíme. I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over, and just like a soldier. Tak, už se pomaličku, ale jistě schyluje k večeru. A já tady mám první vytaženou rybu, pěkně vzteklou. Je to takovej, no, menší tlouštík, ale aspoň už začínají brát, tak jdem vytáhnout něco trošku lepšího. Lav. Dobrý. It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sits. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it, promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it, don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss, be a legend, not a myth. Tak, ležíme tady v bivaku, aktuálně stále bohužel bez kapra, ale tak nějak doufáme, že se to zlomí, snad nějaký lepší, jak už tady říkám, tak po desátý. Ale tak, pokud se Labe rozhodne, že nám nějakou rybu vydá, tak nám snad nějakou rybu vydá. A neplavou tady úplně malý, takže jdeme chytat a doufejte, že se něco povede. Tak, podařil se sumík. Musím říct, že po dost dlouhý době vidím zase nějakýho naživo. Takový vzteklej. Podle podložky odhadujeme tak metr. No. Tady ho máme. No a půjdeme ho zase pustit. Tak, už tady mám nachystaný montáže na zítřek ráno. Tady opět obalená Red Queena. Tady 1,5 kuličky pirátka. Pruty už jsou vytažený a zítra ve 4 ráno to tam poletí. Kupujte pastu Red Queen. To zní jako plán. Energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Tak, máme tu ráno, bohužel ne moc dobré,
protože před nějakou chvilkou jsem měl na prutě kapra. Mohl mít tak mezi 65 a 70 čísly, max 8 kilo. Byl to poměrně hezký vysoký lisec z toho, co jsem viděl, ale vyřízl se kousek od břehu, takže to nás úplně nepotěšilo. Přišel na pirátka z hlavního toku, u břehu už vůbec nechytáme, protože člověk, když sejde k vodě, tak ty ryby jsou tady hnedka vyplašený, nemá to smysl víceméně. No, budeme se tou samou taktikou snažit ještě chvilku, ale taky odsaď dneska budeme muset odjet. A to ne za moc dlouho, takže to budeme tak pozvolna balit a snad se ještě nějaká ryba podívá do podložky. Tak nám držte palce. Tak jsme u konce mojí první výpravy na Labe. Nakonec teda pouze s tím jedním sumcem a jedním nevytaženým kaprem. Ještě to tady sice necháme půl hodinky ležet, ale všichni asi víme, jak to dopadne. A určitě se semka někdy vrátím, snad díl než na jednu noc. Ale bohužel to asi nebude dřív než za rok. Ale nemusíte se bát, ještě mě letos čekají zajímavé výpravy. Takže se určitě máte na co těšit. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak můžete sdílet, lajkovat, odebírat. Loučí se s váma Arex a u dalšího videa zase čau.